Zdravím pár lidičky, tady Petráček a vítám vás u videopozvánky na mistrovství Slovenské republiky v elektronických sportech. Tuhle videopozvánku točím samozřejmě, protože tam budu i já. Říkal jsem to hned na začátku v předešlém videu, v komunitě jsem to říkal a teď dělám na to samostatnou videopozvánku, abyste to doopravdy všichni věděli. Bude se to konat 5. až 7.10. na Slovensku v Bratislavě. Takže Slováci spozorněte, poprvé v životě budu v Bratislavě, budete se moci se mnou střetnout možná i poprvé v životě, protože i já budu poprvé v životě na pár dní v Bratislavě. Budu tam tedy celý ty 3 dny, je to od pátku až do neděle, celý 3 dny plno zábavy tam bude, mistrovství Slovenské republiky tam bude a nejenom to, budou tam i například další eventy, jako je technologická výstava, iTech a cosplaye a další věci. Všechno vám to budu dávat do popisku videa. Já budu samozřejmě na MSR, kde se bude hrát CSko, LOLko, Hearthstone, NHLko, PUBG, Clash Royale, tam se budu hlavně motat já, a FIFA. Nebudu tam samozřejmě jenom já, budou tam i zajímaví hosti, youtubeři, streameři a tak dále. Bude nás tam spousta. Vy jakožto fanoušci tam nebudete jen čekat, kdo to vyhraje v tom mistrovství, ale taky tam budou free to play zóny, to znamená nějaký Xboxy, PlayStationy, počítače, no prostě všechno tam bude, abyste si to co nejvíce užili. A teď jde o to hlavní. Samozřejmě si budete muset ale koupit lístky, abyste se tam nějak dostali. Nemusíte tam jezdit na celý 3 dny, stačí se koupit v sobotu nebo v neděli. Je to na vás. Každopádně v popisku videa máte odkaz na koupi lístků a pokud si tedy koupíte ten lístek a dáte tam speciální kód k tomu Player18, tak dostanete 10% slevu na ten lístek a mě tím třeba zachráníte hladový krk. Takže pokud se chceme vidět, musíš udělat jenom tohle. Všechny odkazy, důležité odkazy máš v popisku videa, kde se to přesně koná, kdy, v kolik hodin otevírají, jak to bude probíhat a nějaký ten velký program. Ještě jednou Facebook událost, stránky ke koupi lístků a tak dále máte v popisku videa. Tam to všechno najdete. No a já se na vás budu těšit tedy v Bratislavě, snad si to tam pořádně užijeme. To by bylo všechno z tady ty pozvánky a snad se můžu na vás těšit. Petráček se s váma loučí a říká zdárk. Party!